Etuda 1. Allegretto. Interval malé sekundy je základným prvkem etudy. Na chromatických pasážích procvičujeme pravou i levou ruku. Etuda 2. Allegro moderato. Repetovaný tón s pasem je často používaným prvkem. Dokonalá pravidelnost opakovaného tónu a výraznost pasu je podmínkou správné techniky pravé ruky. Etuda 3. Allegretto. Terciová etuda procvičuje obtížné rozpěty prvního a druhého a třetího a čtvrtého prstu. Pravidelné opakování daného prstokladu donutí žáka k maximálnímu rozpěty prstů levé ruky. Etuda 4. Larghetto. V etudě sledujeme čisté zachrany akordů a rychlou výměnu poloh. Přesné položení prstů levé ruky je důležité pro čistý zvuk akordické hry.